Já se tu schovám na to Bčko. Ne, pomoc, pomoc. Ne, jdou, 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 jdou. Sneaky peeky like! Proč oni to hned nevytáhli, když je tady kuře upečený? Protože tam hořel oheň. Dobrá. Bojle, já budu koukat. Koukal jsem by. Tam je Deagle. He, debil. Aj skákal jak demen, co tady dělal. Je tam ze scoutov asi, nebo to tam je. To už tady, oh, to jsem dělal, nevím jak se mi to daří teď. Tady jak se jmenuje tato mapa, second mid. Já jsem to chtěl smoukrout akorát, paťo. Co jsi měl za gunu, kaj nevadinu, jak spinká hezky holčička. Dneska mi to jde. Vidím hovno úplně. Nice. Jak si do něj, jak jde ten Terminátor brzy. A běž ještě Terminátor. Máš ještě levo, flashinka, jen, hele, potka. Ale má nevím vždycky pak. Škoda. Museli tam být dva zrovna, oni přiběhli z toho Bčka. Asi to save, neklidně. Si jdou pro tebe, vole, jako. Ne! Ne. Záda. Ne, co to f***? To je čuk. Jdou mi banána jak svině, vole. Bomba, ještě jeden. Ještě čtyři. Pěkně. Ty vole, tak... Ty vole, no, to je. Pěkně. Flešni to hezký bubíku. Je tam nahoře, Tome. Napravo, napravo, napravo tebe, hned nahoře, Tome. Napravo, hore. No, nice. Už si padl vrachou na kilometr, vole. Jo, šip. Nice. Ty smrdy, vždycky kouknu jinam, ty vole, bomba, bomba, jo, ši. Negev, pošli to tam, Paťo, do toho smoku, tím negevem. Takhle se holdí Bčko. 13 vteřin, to už ne... yes. Jsi jaký malinký, jak ho drží to tvé svině na kurbě, no. To je Terka, já tomu říkám. Je to taky připomíná Terku trochu, ale. Jo. To mi z něj učí v kládě. Pěkně. Ty pičo, ten smoke mizí pomalu. Kdybíš, ale bude tam ještě jeden. Já nemám náboje. To je ono. Bacha, bacha, půjde, půjde, půjde. Golem ambulance. But not for me. Jdeme, musíme jít oba, pojď taky, ta jedno, jednička z toho jde do... Nice. Matrix. Dobrý hoši, teď to plant. Paťo, už defuzovat mám. Takzvaný defuse plant. Ne, to jsem přesně věděl, že se stane. Proč tam lezl? Bacha, bacha. No, ještě to jde. Paťo time. Nebo vyběhni do openu raky. Plenti. Jeden do dozad. Dobrý, slyším ho tu. Ještě jeden. Oba dva tady máme. Borčik, čipaj. To je ono. Počkáme dlouho, počkáme dlouho. Jsem skáče týpek. Dlouho nemůžem, ale chvíli bych čekal. Jeden je do. V 0.30 bych šel, fakt v 0.30. Až. To už budou vytáhlí. Pokud nevytáhnou oni. Péra. Ty péra už venku v 0.30, už prostě jsou venku. 0.30 je čas na masturbanda. Ten poklopec, jak se rozjede. Jdem pomalu. A pod tebou vlevo. Musíš to vylíst, Paťo. Jdi, Dave, nebo... Ne, to je, proč se to zastavili moc. Dobré, jeden podle mě, druhý to stáhnu. Je tam vpravo, vpravo je, bacha. Dostal, dostal, jdeme. Jde, poslední byl na B. Hele, žádný vytahování, prosím. Ano. Krásně. Nice, šikula. Nankation. Bacha, šílená zóna. Let's find out. Jo, je tam. Je tam. Ne, není to vypůjčené. Ty píč. Kde? Jsou tam dva na tom Bčku. Dave, proč ty chodíš vždycky sám do hajdlu?
Hezky. Ne, to bylo bezno. Já jediný, co umím, tak jsou upy, vole. Já chodím jenom upy. Ale to je na hovno, když jdeš sám někam. To je úplně k hovnu, no. Já to umím jenom na startu, takže tady zůstanu. Jo, no. Beru P9, jenom smuknu ten mit na levý straně. Běžíme tam pravou. Pojď tam na buben, vole. Je tam vipo, ale ne to. Jdeme, rychle. Jdeme, čistě se to. Ne, skrz vole. Jo, jdeme, jde to. Ten flentu. Ne, prdele, já mám 4 hápka, kámo. To je ono, nevadí, jsou 2 už jenom. Kámo, tu bombu tady budu mít strčenou v prdeli. Už jste brali vipo z týpka někdo? Ne. Tady to tahá, mám málo. Jde do upu jeden, bacha jo. Poslední upy. Zabij mě. Upy. Já to říkám, že jsem to 10krát. Sorry, já si s tou vědomu až po ne. Stíhá. Ne, nestíhá. Yes. Pojďme všichni, ale... Jde na boostu. Letí. Avo. To je avo. Chovejte se, je tam avo. Avo dole. Jeden banán, že chcete. Dobrý, to už vydržíme. Ne, jde. Ty pitu, bacha jo, on dává jedničky. Já zdrhá mama. To nestihne. Říkám jako zdrhat. Postel mě ochrání. Musíme to dát teď, vole. Je tam. Jo, ty svině, kola si je dole, jdeme. Došli yes. Mi naboje. Mrtvej, pojď, bomba. Já už jdu. 23. Mamo, 24, 25, 26. To vole, 200, 300. A kolik jim dám? 100? Ty vole, co be? No ne. Yes! Dobrý, ať Bčko jdeme asi, kluci. Ještě tam je jeden, koukám. Svítí tě tam. Mámo, jdeme! Ty by to chtěl přežít, tohle. 10, 9. Oni jsou tady. 7, ne. Vemte to vypozemně, kamarádi. Bacha je za boxou, jo? Bacha hází flash taky a bude koukat. On jeden stojí ve smoku. Háže jo, víc těch flashů, kam. Skočil do mě. Jdu na boostu, nahoře. 20 vteřin. Jdou záda. Jo, jde. Dva jsou záda. Jdeme, musíme dovnitř, jak... Dva jsou v plentu, ne, dva nejsou záda, jeden je záda. Dobrý, ale... Dva jsou v plentu. To ne. Co tam děje? Jo, jsou B. Na to ty pík. Dostal zas hovno, jsou v tom B. To jste to měl ale už hodně rozjetý. On to nevypadlo. Oni teď vyběhli no. Bylo ticho a najednou čau. Jeden B tam jen čau, bacha. Ty vole. Jeden je vpravo vzadu. Je timing ty jo. Jo, no. Jak kdyby to věděli, vždycky by asi. Ne, nesmí. Aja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 j
Ne, on je v tom, v kapech jeden, ale je to... Bude to bolest, ale bude to bolest. Morloj s***nej taky za to. Jdeme tam rovnou na ně. Tak jo, zle. Já mám furt tu tečku od Liofu, tak jo, zle. Pojďte! Plentuj, plentuj. Plentuj. Hele, Sonic smrti nám jde. Cože? Ne, už. Pencho, schovej se. Co se slyším? Krásně. Ne, nikdo nepřežil zas. Chcete jít A? Šel bych A? Já si to pletu ty strany tady, já jsem idiot. Já mě při... Hele, slyší nás, jo. Jak nás jsme vědět. No, jdem tam, no. Tady je hned nalevo, jo, já se schovám do rohu. Dostal za levo. Ty vzadu na vodě, týpek. Na vodě jde, teď jeden. No, tak stalo. Jde nám dozad. Ještě jeden záda. Ještě jeden dozad. A kde je ta bomba? Tady dole, tady vpravo. Nebo to plácní, tady to je úplně jedno. Tady abyš na CTčko, no. Máš jenom 50 nábojů. To ta flashuje, má to vásku. Limu ho.
Já jsem no, za rohem, napravo. Aj, una, por favor. Jo, už jde z Bčka, jdu za ním. Ale to tam dřív dojde a chcípne. My nemají na gany teď, co? Nemají co lidi na gany. Záda. Granát nějakýho dementa. No můj bo, ty demente. Je vždycky hlídal záda místo toho. Ne. Jak si říznu, ty vole, aspoň. Mi tady leze jako... Dostal jednu zlou. Tamhle je, jo? Já ho zabil tím granátem, debila. Záda vám jde, záda, bacha oranžuje. Ještě jeden tady nalevo ode mě je. Čekuj ho. Dobrý. Ne, já jsem měl střílet, je tam. Jaké se, no. Kde? To pič, vedle všechno. Jeden den. Ty pič. Jo. Ty dál to máš. No tak to je trošku hovno už, ne? Čum teď vypíkne a třetí. Ty pič. Oni mají cripple caru v technikách, asi to nevím. Proč to tam je, ty vole. Invalidi prostě. Pojďme ten mid vyběhnout, hele, úplně tomu věřím. Tak ne, no. Rychle, jdeme. No nice. Rushit. Někdo mi ukradl tenku. Raší, běžte na to Ačko, rychle. Ne! Oh. Co děláš? Je to svišlo na gunu. Kam šel? Já nevím. Tak to bylo úžasný. 360, chcípni. Vlevo je, zaběh doleva. Ty mám se taky žena hořeba to. Oh, yeah, baby! Na vteřinu, cože? To nebyla ani vteřina. Yes! Víš, že jsme prohráli, ale? Já, jo. Že se tak raduješ. Peťo. No. Já myslím, že jsem to stihnul. Ne. A ještě se mi vody jeb... Počkej, bys to fakt věděl. Ne, já myslím, že jsme to dali. Díky, já dostal takovou šíšu. What? Defize. Zabij toho defizenta! Ne! Jo, dobrý, pěkně. Nice. Jak to tam procvakal ještě, já se z nich svatoru. Proběh je na levý straně. Nice, hele, Paťa tam je. Běžte. Ne, jsou dva tam přímo vpravo. Zavolili vlevo vlastně od vás. A jeden je vlevo na spawnu. Za mnou! Do zmidu. Nenech se ponížit. Oh. Ještě nechci se se mnou někdo podělit o své drahocené našetřené peníze a koupit mi AKáčko. To mluví na mě ten čů... Aha. Nikdo to nemá ty prachy na to. On dostal hit, já to slyšel. Ty zmrt, to mi udělalo radost. Ouuu, jdeme dovnitř, já mám je pít. Ne, dva, au. Hej, co ty tam se klečíš v rohu, bych mu pomoct, těle. Ještě jeden. Ty vole, ten tady číhal, ještě jsi to zasypal. No já to flashnu. Ještě já to flashnu tím oknem tady. A jo. Ne, neflashnu, vemte si můj flash, jeden vám jde dozad. Hej, nebyl flashlej vůbec. Já jsem byl mrtvej totiž už. Ne, já jsem to flashl taky. Oh, je tamhle, jo? Nalevo. Běž, plenčí kubínku. Jde vám dozad jeden, Paťo. Záda, Paťo. Já se na mě tam. Jeden půjde někde tady. Už je tady, jo. Dobrý? Nice. Ještě jeden. Nice. Čoukat. Ne, je tady, je tam Pietras. Nesmíme prohrát s mnou, hoši.
Vypadá to na scouta, no. Auťák! Auťák, auťák. Nice. I'm a good! Ten kalach debil. Invalidi, si šetří na vamo. Na nový kola. Na nový kola, Pimp My Ride. Jsem teď koukal nějaký dokument o Pimp My Ride, že to byli hrozně fejkovali, no. Jo, taky jsem to četl. Jo, že kolikrát čekali 5 měsíců na to auto a pak nejezdilo po 2 týdnech. Ale hodím tam granko, čekujte to. Dva lidi. Plačko. Haha. No? Tak ty seš pí***, večo. Držu, bu, viděl jsi to? Je to tak, vole. Nemůžeme jim to dát. Ty píč. Nás rozmrdává. Vpravo, vpravo dole. To takový vyrovnaný typ. Woo, baby! Když invalida tančí. Tak všichni tleskají. Když to kryplově nejde, tak se jí šedě. Jau! Taky se vyletěla ta hlava, ty vole. Dobrý timing, chudák, kdo na vylez. Na mě čeká, až mi dá tu držku. No prdele, já se zastavím na to přímo. Krásně, ty vole. Bomba z implanty. Kouký se tam rád. Oh, je tam fakt, že vy jste oba levý. Ne, blbej timing, jak proč to děláš? Jo, schořel. A zales. Tady to. Oh, jo, a teď se schovíte. Ne, to máš to dál, jo, to jo. Mid stále clear. Oh. Voda taky. Ohohohohoho, nice. Dva jsou tady před tím Bčkem. Bacha, mid, jeden bude vám dozad. Proč ho to nezabije? Poslední týpek, máte defusky. Ne. Jáš, dobrý. Nezbíhá! Mid, jeden taha. Dobrý, je mrtvej. A ostatní jsou Ačko. Nice. Já můžeš jít na to. A můžeš jít na to, jo, můžeš jít na to, na to. Počkám, máte to tam čistý, prvěl. Můžete, dveře máte čistý. Tady se slyším. Ne, tady, běhá tady. Nás neházej teď. Na ti krou záda. Vylec. Tak to smog bych ten plen. Je tam, je tam nahoře, jo. Bacha má vypo, jo. Já mu to smouknu, nebylo tam hodili v oba. Dobrý, má ujem. Vete. Ale záda vám půjde. Nám půjde záda. Mně se líbí ty pátivé informace, je tamhle. Je tamhle, já vím, no, sorry. Se podívej na mapu a vidíš otazník. Bylo to tam, Alexandro, a je to, vole. To ne, to jak tam skočil. Tak jdem zase. Ale oni za celou hru nic nenapsali, co, ty borci? Jenom GG. Vemte si bombu, já pohlídám, tady by někdo se sem sr... Nerašuj to. Tam vypo, je tam mávo, vole. Nice. Jdem. Ale open. Do plenti, krejte mě. Plenti. Na stejný místo, dobrý. Teď musíte hrát na čas, jak si vidět. Krásný, nice. Very Bowens. A možná ještě jeden ti tam přijde. Jinak kluci ti to krejou, takže můžeme... Jo, prekáza za tebou! Je tam poslední čas, stačí. Krásně! Yes. Wuuu, nádhera kluci! Fur! GG! Parada! Ty ve, skoro z toho hadru jsem utratil! To je debil!